Vítáme tentokrát, nebo tentokrát teď už od mikrofonu oběžníků. Pokračujeme s podcastem s Kubou Davidíkem. Předchozí část je na Českém atletickém svazu, na YouTubeovém kanálu, anebo na Spotify a jiných streamovacích službách. Tady tenhle podcast vyjde taky tak, ale už na kanálu oběžníků. Kubo, vrhneme se trošku možná podrobněji pro ty znalce atletiky do toho, tak vlastně ty teďka dost vynechával halu. Vlastně letos si, pokud vím, nezávodil hale, nebo běžel nějakou trojku jenom? Tak já zrovna oběžník. Letos jsem běžel hale jenom jednu trojku. Za nějakých 8.32. Nesplnilo to moje očekávání. Ale tak to jsem běžel z té zimní přípravy, no, že tam nabíháváme ty kilometry, ten objem a pak z toho běžím do trojku. Takže tam nebyly žádné ambice se dostat na mistrovství Evropy? Ne, to tam nebyly žádné ambice. To je možná škoda, ale zase na druhou stranu chápeme, že jsi měl před sebou větší cíle, jak jsme zmiňovali, to mistrovství světa a mistrovství Evropy. Každopádně ty v hale držíš české rekordy, takže se hale asi do budoucna nebudeš vyhýbat úplně, protože teď v té mužské kategorii už to bude možná potřeba kvůli rankingu. No, přesně tak, ale teďka už to bude potřeba ty body. Tam se počítají dva závody, myslím, že jo. A těch bodů tam je fakt dost za ty časy. A je to potřeba. Znamená to teda, že tě v hale teďka v příštím roce uvidíme asi? Ano, určitě. Na osmistovce? Na osmistovce. V hale je mistrovství světa, takže tam je limit, nepamatuješ si ho? Na to jsem nekoukal, na ty haly. To bude někde pod 47 asi, což asi budeš schopný nejspíš. Bylo by to hezky, jo. Každopádně jsou tam jenom dvě místa volné, tak jak se díváš na tady tuhle věc, tuhle stránku vlastně toho běhu, že teď jste, dalo by se říct, úplně top tři půlkaři, ty, Filip Schneider a Lukáš Hodboď, tak jak se třeba těšíš, nebo jak se stavíš k tady těmhle soubojům, vlastně kdy už půjde i opozice, už to nebude jasný, že kdo má limit, tak pojede. Tak těmhle soubojům se těším dost, jakož vždycky rád běhám s Filipem nebo Lukášem. Ty mě hodně namotivujou, abych běžel ještě rychlejš, abych je předběh. Sice se mi ještě nepodařilo, ale na ty souboje se těším opravdu moc. Budeš zkoušet i patnáctku aspoň nějak jako doplňkově? V hale? No. V hale ne. A venku, jo, ale předpokládám. Venku, doplňkově, ano. Tak to bychom měli halu. Ještě jsme se teda před chvílí bavili, ale pojďme to aspoň říct takhle do mikrofonu. Ty občas běháš i krosy. A vlastně ty ti úplně tak nevycházejí. Sám si říkal, že si měl i zájem třeba se dostat na mistrovství Evropy v krose, tak vlastně proč myslíš, že zrovna ten kros ti tak nesedí, nebo proč ti nesedl zrovna tady ten konkrétní na mistrovství republiky, kde jsi teda nedoběhl na tom požadovaném místě, aby tě nominovali? Tak ty krosy už, to je taková záležitost, moje srdcová odmala, taky běhám. Baví tě to, jo? Baví mě to. To je zajímavé, že půlka baví krosy. Jo, ty krosy mě baví hodně. Ono je to možná proto, že ještě nejsou dlouhý. Ty tam běháš zatím šestku, ne? No, tam mají junioři. No tak i ta šestka. Teďka už ta šestka byla dlouhá. No, tak to je možná tím, že už je to delší než třeba ta desítka. Ta šestka už je delší než ta čtyřka v těch dorostencích. No, a to už si myslím, že ty běžci, tam vytrvalci, pětkaři, desítkaři, tak to už mají na vrch. No. Jasný, ale tak jako zkušenost dobrá asi a jako průprava v tom zimním období. No, tak to běhám v rámci té zimní přípravy a je to takový zpestření. No. Letos teda budeš mít zase ambice, co zkusit? Letos upřímně žádné ambice mít nebudu, ale jak vždy se pokusím o ten nejlepší výsledek a třeba to vyjde. Takže repku poběžíš a vlastně mistrovství Evropy je v Irsku. Tam asi bude hodně zima, hodně bláta, tak šel bys do toho? Tak pokud bych splnil požadavky, tak určitě bych do toho šel. Limit už máš, takže už je potřeba teda do šestého místa, jak jsme se bavili. Nevím teďka přesně, jaký to místo. Nebo něco takového, no, to bude. Každopádně vás je teďka těch mladých nadějných běžců dost, protože na mistrovství Evropy se jich pár představilo, tak
To vlastně na jednu stranu je super, že máte konkurenci, i když ty ještě trošku vyčníváš, ale kluci, teďka jsme třeba mohli vidět, že tě Niko Boketa porazil na 15, i když ty už byl asi hodně unavený na mistrovství republiky. Hmm. Ale jak vlastně tě žene i tady tahle konkurence vlastně tvého ročníku nebo mladších kluků? Tak zvyšuje se to, koukám na to, sleduju jejich výkony a si myslím, že to je dobře, jenom že ty mladí tak, že mají takový pěkný výkony a že to je prostě nahoru. No a já sám vím, že jako je to super, že je konkurence, že to všechny nutí, ale jako někdy se toho bojíš, že tě někdo mladší předběhne a ono se to brzo stane, nebo jestli se to už nestalo, že jo. Takže toho se nebojíš zatím, zatím o tomhle takhle nepřemýšlíš. Moc o tom takhle nepřemýšlím, no ale stát se to může, a když se to stane, tak se to stane. Máš štěstí, že už přicházíš do té mužské kategorie, kdy už se prostě počítají všichni dohromady, tam už je to jedno, kdo, jak je starý, že jo. Jo. Příští rok nemáte mistrovství 22, že? No, příští rok to nemáme. Takže se budeš muset prostě orientovat jenom na ty dospělí. Takže jenom Evropa a svět dospělí. Mm. A hele, ještě svět, ten teda asi nebude štít, nebo on je dost pozdě. A záleží asi, jestli se i dostaneš, ale... Tak pokud bych teda splnil ten požadovaný limit a byl v té dvojce z České republiky, tak určitě bych tam rád jel. A to uvidíme, no, tu halu. Teďka jsem vůbec neběhal. Mm-hmm. Už nevím, osmistovku se ani nepamatuju, že bych ji tam někdy běžel v poslední době. Takže jsem na to zvědavý. Ty jsi teda zmínil v tom podcastu pro Český atletický svaz, že jsi právě podepsal smlouvu nebo nějakou administrativu s Duklou, takže to znamená, že jsi tebe profesionální sportovec, nebo respektive bude z tebe, ale budeš zůstávat teda ve Stříbře, tak vlastně co se pro tebe asi změní teďka, nebo jak vnímáš tady tu změnu? Budeš mít víc času, budeš moc tomu víc věnovat, víc peněz do přípravy, protože ty zase na druhou stranu jezdíš hodně na soustředění. Jo, tak bude tam určitě víc toho času a myslím si, že ty peníze na přípravu, že taky jsou dobrý a bude jich tam mnohem víc, takže bych mohl jezdit na další souska, ale ještě musím to nějak zvládnout z tu školu, no. Teďka tam budu nastupovat, uvidím. A půjdeš škola na druhou kolej, nebo si chceš věnovat, aspoň takhle na začátku? Uvidím, jaký to tam bude, teďka na začátku takhle, ale spíš bych chtěl jako prioritu mít tam tu atletiku. Jasný. Asi trošku studijní typ, nebo? Tak, trošku. Jenom trošku. Se nám musí říct. Co bylo na vysvědčení? Co bylo na maturitě? Nejhorš za 3. Jo, tak to je dobrý. To bys mohl zvládnout, i když on je to jiný, že jo. A ono vlastně i příští rok je ještě univerziáda, pokud se nepletu, takže to se tě taky bude týkat, jestli budeš mít zájem, nebo no, budeš mít čas. Na to jsem ještě moc nakoukal, na tu univerziádu, kde je. To, myslím, že v Číně. No, to jakoby trenér mi říkal něco takového o univerziádě, že bude, ale nějak jsem na to ještě nakoukal. Ty teda nemusíš měnit trenéra, i když jdeš na Duklu. A tvým trenérem je pan Matulka, říkám to dobře. Jo. Byl běžec předtím, nebo jak vlastně on se dostal k trénování atletů, nebo konkrétně k tobě? Byl běžec, běhal taky 15. Za kolik jí měl, víš to? Teďka přesně nevím. Řekl bych, že to bylo okolo těch 4 minut. Jo, okolo 4 minut je dobrý. No, pak ještě vím, že chodil chůzi. Takže to. Dostal se k tomu asi tak, že ta parta okolo něj ještě je vlastně s jedním trenérem, co trénuje teďka malé děti u nás ve Stříbře, tak spolu běhali. Asi je to bavilo a zůstal do toho. On trénoval ještě někoho před tebou, někoho lepšího. Teď nechci někoho jakoby snižovat něčí výkony, ale někoho třeba pod 1,50 na půlce, nebo víš o někom takhle? Pamatuju si, že byl u něj Martin Mužík. Uh-huh. Což byl překážkář teda? Stýplař. A jinak asi nevíš teda, nikoho dalšího. Ne, jako se nevím. Kolik vás teďka je ve skupině? Teďka ve skupině jsem tam já se Štěpánem Trávničkem. Uh-huh. A to jsme jakoby dva osmistovkaři. Pak ještě trenérovo syn s námi běhá. Uh-huh. A ještě Tomáš Jaršel. Jasný. Ale skupinu neměníš taky teda. No. Nepřemýšlel jsi, že bys, nebo nepřišla nějaká nabídka třeba z Makačenka nebo od někud? Žádná nabídka nepřišla, ale rád bych asi jel takhle s vámi na ty souska. Mm.
To by bylo fajn, no. Nebo je potřeba určitě jezdit společně, protože v tom je síla, že jo. Tak každopádně teď na to bude asi víc času, víc peněz, jak jsme říkali. Vím taky, že přemýšlíš o novém manažerovi, nebo máš asi nabídky, tak to je velká a důležitá část toho běžeckého života, protože není úplně lehký se na ty závody dostávat, tak jak vnímáš i tady tohle? Tak teďka mi přišla nabídka od jednoho manažera z Polska. Hodně na ní uvažuju. Už si jakoby píšeme e-maily. Myslím si, že budu mít novýho manažera. Jo, protože vlastně letos, pokud vím, tak si žádný větší zahraniční meeting asi neběžel. Neběžel jsem v zahraničí žádný. Měl jsem běžet na Zlatý Tretře, ale bohužel to kvůli zranění na začátku sezóny, tak jsem musel vynechat. A pak v zahraničí to nebyl žádný závod. Tak to tě ještě čeká tady těch pár zahraničních startů, nebo doufám, že hodně, protože je důležitý asi teďka o to víc s tím rankingem, že jo, objíždět to. Tak hlavně na ten ranking, tam ty body za ty meetingy. Máš to nastudovaný, jak to funguje, nebo? Tak trošku to mám nastudovaný, nemám to úplně, ale třeba body za mistrovství světa, tak jakoby u nás junioru, tak bylo plus bodů navíc méně, než je třeba za mistrovství republiky u nás. Mm-hmm. Což si myslím, že to tak je trošku... hodně krutý, no, protože ty výkony jsou úplně jiný, že jo? Jasně. Kolik jsi tam měl plus, tvůj trenér říkal o nějakých 20 bodů. Jenom 20. Což je skoro jako když vyhraješ extraligu, si myslím. To je takový hodně, hodně krutý, no. No, takže si myslím, jako, že ty závody zahraničí, ty meetingy zlatý, tak to bude hodně potřeba, no, do toho rankingu. Potom jsem ještě, nebo je o tobě známo, že nevím, jestli teda ještě teď jsi byl, ale v minulosti jsi byl součástí vlastně HESu, jestli bys nám mohl přiblížit, co to je. HESu, tak to je Akademie Zuzany Hynové. Ještě tam v ní jsem, stále. Podporuje mě... Je to nějak věkově omezený? Tak spíše ty mladší si tam vzala. Ale teďka už tam jsem asi čtvrtým rokem, myslím. Musím se pobavit, jestli třeba nevezme za mě někoho mladšího. Jasný, protože zase budeš na Dukle, tak jestli se to spolu nějak nekryje. Předpokládám, že je to asi podpora těch právě mladých, kteří nejsou ve střediscích. Ne, právě, že to byla ta podpora. Jak finančně, tak materiálně. Jo. Takže vlastně díky tomu si mohl jezdit tak na soustředění? Taky, tak. Jo. Ty jsi teda ještě běhal za Plzeň extraligu, pokud se nepletu. Tam jsi na hostování, nebo jsi tam nějak v klubu vázaný? Běžel jsem teďka první extraligu letos. Jenom jeden závod a hostu. Jo. Jenom za Škodovku v juniorech a v extralize. A už máš vyřešený, jak to bude příští rok, když budeš na té Dukle? Nebo ještě to budete řešit? To ještě budeme řešit. Ještě nemám úplně přesně vymyšlený. Jasný. Na té Dukle je to někdy s tou extraligou takový složitější a teď jsem dokonce slyšel, že se uvažuje, jestli vůbec některý střediska nastoupí do té extraligy, takže to ještě bude otázka do budoucna. No. Každopádně pojďme probrat trošku to běhání do hloubky. Ty hodně jezdíš do Livigna. Proč zrovna tam? Do Livigna jezdím, protože se mi tam fakt dost líbí. Nemám rád moc kopcovitý terény. Tam je to rovinka. Hezká rovina. Já jsem tam nikdy nebyl a uvažoval jsem o tom, ale vím, že je to nějaký lyžařský středisko nebo co? Je to lyžařský středisko, přes zimu je tam hodně lyžařů. Teďka tam budou asi olympijské hry, myslím. Zimní? Zimní. A je tam staďák, ne? Myslím, že. Teďka je tam nový stadion. A nadmořská výška je tam? Jakých 1850-1900. Tak to je docela dost nas, i jako na dráhu. Nedělá ti to problém takhle trénovat v té výšce? Takže v tom Livigně v té výšce se mi na té dráze běhá tréninky do 800 hodně dobře. A třeba do té 15, tak to už je takový horší. A máš třeba i ponětí, jak je to tam nějak cenově, nebo to řeší trenér? Já tě nechci úplně jako tahat do tady těch peněžních záležitostí, ještě jsi mladý neskažený, ale jestli třeba víš, jak se to tam zhruba pohybuje, jestli je to třeba dražší než to typické Melago? Tak v Melagu nevím, jak to tam je cenové. Tam je to zhruba 60-70 euro za noc. Jo, no tak vlivním je to tak 1/3. S tím, že se tam ale vaříme sami. Vaříš si? Umíš to?
No, vždycky tam mám kolem sebe lidi. Vaří trenér. No, trenér nevaří, ale lidi tam jsou, co umí. Třeba můžu říct, co Tomáš Jašek, zkušený, jo, velmi dobrý. Když pojedeš s náma, tak já ti uvařím, to není problém. Můžeme trošku zabrousit do tréninku, nebo se ti o tom nechce mluvit? Protože myslím si, že všechny zajímá, co trénuješ. A vlastně si běháš hodně rychle i na tréninku, protože takovýhle časy asi nejdou běhat úplně z klasický mládežnický přípravy. I když dneska už se ta příprava těch mladších hodně specializuje taky a právě, jestli nám to můžeš přiblížit aspoň rámcově, nemusíš říkat úplně ty nejdetalnější věci, ale třeba jak často trénuješ úseky, kolik naběháš? Kolik naběhám, tak přes tu zimní přípravu je to kolem 90 kiláků za týden. Jenom 90 až, jako no podle toho, jestli jsem na soustředění, nebo... Na půlkaře jako v pohodě, ale známe i lidi, co naběhají víc. Jo, teďka jakoby přesně nevím, kolik tam mám. Jasný, jasný. Ale třeba na tom, ne, třeba v Livinu, tak to je 120, 130. To už tak odpovídá tomu 15-stovkařovi, bych řekl. No, takhle, když mám ty dvoufázový tréninky, no, tak když mám jednofázový doma, tak to je okolo těch 80-90 přes zimu. Mm-hmm. Kolik tam máš třeba úsekových dnů, nebo něco rychlejšího? Protože předpokládám, že úplně jenom furt neklušeš. Přes tu zimu? No. Přes tu zimu, tak je to hlavně ty další klusy. Mm-hmm. A pak tam jsou pomalejší další úseky, třeba dvojky, trojky, kiláky. V jakém to běháš teďka tempu? Jestli můžeš prozradit? Teďka... Nemusíš přesně jenom, jestli to je třeba za 3 nebo za 3.30. Tak ze začátku to je vždycky třeba 3.30, ty dvojky, a pak postupně se to zrychluje, třeba do těch 3, 3.5. Tak to je fajn. A chodíte i něco rychlejšího v zimě, nebo kopce nějaký? Asi jo, že? No, kopce. Do kopce můžeme chodit v zimě. To chodíme nějaký kratší i delší. Krátký i delší. Ale do tretera asi nechodíte, ne? Takhle? Ne, do tretera nechodíme. To mám volno. A když se teda už pak chystáš na ty největší výkony, tak co třeba za trénink víš, že ti ukáže, jak na tom si, nebo nějaký ty klasický dvoustovky, za kolik si schopný. Já myslím, že všechny zajímá, za kolik si schopný chodit dvoustovky. Jo, tak dvoustovky jsem teďka na letní přípravě chodil za 24,5, 24 až 25. Takže to jsou dvoustovky. A pak jinak klasický trénink do osmistovky, co chodím, tak je 300, 200, 150, 150 mezi klusem. A to mi vždycky ukáže, jestli jsem na tom dobře nebo. A chodíš je prostě doplná, pak klečíš a zvracíš, nebo si tam necháváte pořád rezervu, vzhledem třeba k tomu juniorskému věku teď ještě? Tak já si myslím, že tam mám ještě tu rezervu. A myslím si, že celkem velkou. Že toho nechodíme tolik, kolik normálně asi na ty moje výkony by měli běhat ty běžci. Takže toho chodíme míň. Takže myslíš, že tam jde prostě ještě přidat dost? Já si myslím, že ještě. Tak promluvíme s trenérem, ať ti pořádně naloží a třeba to budeme mít 1,43 běžce teďka. No a směrem k 15 třeba chodíte i něco takového, nebo to všechno prostě běháš z té půlkařské přípravy, z té rychlosti? No, taky tam mám do 15 tréninky. Jo. Takže se zaměřujete i na něco objemovějšího, jo, když to tak nazvu. Já jsem viděl ještě v tabulkách, že máš osobák na 400 49 jenom. 49, no to jsem běžel asi... Jak je to možné, když to v podstatě běžíš v půlce? To jsem běžel asi 2 roky zpátky, myslím. Rok 2019. A třeba v té štafetě, tak to mám většinou po těch 48 jsem mýval. Jakoby chtěl jsem si zaběhnout hladkou čtvrtku teďka. Chtělo by to za 45, co? No, chtěl by. Jakoby z té čtvrtky to asi, bez ní to nepůjde, no, že to nebude rychlá čtvrtka, tak... Takže třeba na extralize budeš chodit kombinaci půlku čtvrtku, nebo někdy si asi zaběhneš? No, někdy si, jo. Tak to jsem hodně zvědavý, za kolik jsi schopný, protože mělo by to být rychlý podle, minimálně podle té půlky. Ty vlastně jak hodně vyletěl, už je to tak 3-4 roky možná, tak prostě všichni přemýšlí, čím to je, že jo, jestli jsi trénoval až moc, jestli už
že to zastaví, tak vnímáš nějaký tady ty řeči, že prostě už v budoucnu nic nezaběhneš, protože ono se to asi furt opakuje a asi kolem tebe to je. No, tak vnímám to, ale můžu se nad tím jenom zasmát. No. Jako právě s tebou asi nevyšel žádný pořádný rozhovor, kdybys třeba zmiňoval, jak trénujete nebo jak to vedete. Takže každopádně těch řečí je hodně, že jo? Těch řečí je hodně, no. Tak, slyšel jsem to hodně, že když jsem vyletěl třeba teďka na osmistovce minulý rok, na Zlatý T3, 1, 46, 60, tak jsem slyšel, no, ty ten teďka nezaběhne dva roky nic. No. Ale to si na 46 na 7. No. Takže trošku zim vytřel. To je dobrý. To je potřeba tady těm nepřejícným. Ale samozřejmě prostě z druhou stranu tady nikdy neběhal v takovém mladém věku tak rychle, že jo. Tak yes. Je to prostě, lidi se to snaží nějak vysvětlit, no. Ještě jsem našel teda v tvým medailonku v HESu, že tvým vzorem je, nebo byl, Kuba Holuša. Tak byl i někdo jiný, ještě třeba ze světa, nebo? Ze světa to jsou Ingebrigtseni, Jakob, Filip, Henrik. Jakoby těm dost fandím, koukal na jejich videa. Sleduješ, jak se připravují? Sleduju. A snažíte se třeba s trenérem nějak jako přinášet něco nového, nebo? No, občas. Nebo jdete svou cestou? Občas jsme tam šli, něco podobného. Ale většině asi spíš vlastní cestou, no, chodím. Co říkáš na to, že Jakub nabíhá vlastně i 180 km týdně? No, to jsem četl někde, četl jsem to v mílích, to vycházelo na těch 180, tak jsem si říkal, no, tak to já nic jiného, než běhá, no. Mě by upadly nohy asi, já bych to nevydržel teda. No, je to moc, hodně. A myslíš si, že třeba i tohle je cesta, jako přidat prostě pro tebe třeba, až přejdeš na 15 jednou? Myslím si, že asi jo, že ten objem, tak ten udělá taky dost. Čeká to letos třeba nějaké přidání objemu, nebo předpokládám, že trénink se pořád bude posunovat, že jo? Takže. Tak každým rokem teďka to bylo něco navíc, tak bych řekl, že taky teďka něco navíc přidáme. Máš ještě teda i jiný zahraniční vzor, já jsem tě přerušil u Ingebrigtsenu. Asi. Spíš ne, byl to taky Farah. Spíš ty Ingebrigtseni. Sleduješ teďka ty dopingové kauzy třeba? Sleduju. Už jsi to zaznamenal, jo? Zaznamenal jsem. Co říkáš třeba na zrovna trenéra od Mo Faraha bývalého Salazara, který dostal doživotní zákaz činnosti? No, to jsem se hodně divil, když mě to zarazilo. Jakoby četl jsem o tom jeden článek. Byl jsem z toho pak takový divný pocit z toho měl. No, co to pro tebe jakoby o nich vypovídá o té skupině? Vlastně, když trenér dostane zákaz za vlastně nějakou jako špatnou činnost nebo činnost s dopingem spojenou, tak co to vlastně vypovídá o té skupině? Když oni vlastně nikdy neměli žádný postih a nikdy jim na nic nepřišli, takže jsou čistí atleti? To je těžké říct, no. Jakoby na nic jim nepřišli, takže jsou čistý, ale jestli tam něco měli nebo ne, tak těžký říct, no. Je to demotivující trochu, nebo prostě to přijímáš jako součást atletiky, jak jako bereš doping vlastně tady v tom sportu? Mě to upřímně dost štve, ten doping, když se u někoho objeví. Já vlastně ani nevím, jak někdo může běhat s tím, že ví, že kdo dopuje. No. To prostě mi přijde úplně nepřijatelný. A bohužel je teďka čím dál častější, nebo minimálně ta antidopingová kontrola se zlepšuje. Ty už jsi v systému? Já už jsem v systému. Jo, takže. Nebo, myslím. No, oni no. Na tebe začnou zvonit ráno a ještě před snídaní se jim budeš muset vyčurat do lahvičky, tak pohoda. Ty vlastně běháš takovým zajímavým stylem, takový, nevypadá to úplně uvolněně, nebo já jsem si všiml, že úplně tak jako nezvedáš nohy úplně tak hezky na pohled, ale efektivní to je. Řešíte třeba i tady tu stránku věci s trenérem, nebo prostě běháš, jak to umíš? A no, řešíme to, ale spíš řešíme moje ruce, kterým tam vždycky tak jakoby mávám, když jdu dopředu rukou, ale jinak nohama. Řešíme to, že to je krátký krok, chodíme překážky, přeběh překážek na delší krok
Pak to kombinujeme i s tím jakoby rychlým nízkým krokem. Takže spíš ten krok, to je na mě, jak tam běžím, ale spíš ty ruce se nějak snažím teďka. Protože to vypadá na videích děsně. Takže příští rok budeš běhat úplně jiným způsobem. No, snažím se, nějak to nejde. Máš nějaký sponzory teďka? Sponzory nemám. No, jako mám od HESu finančně. Ale oblečení, oblečení nikdo nedodává. Takhle na Plzeňská akademie, ve které jsem teďka poslední rok, jakožto student střední školy, tak mi zaplatí boty, zaplatila. A jinak, že bych prostě dostával věci, oblečení, boty, tak to ne. A pro tebe teda Nike nebo Adidas, co je lepší? Tak já běhám s Nike jenom. Jo. Neskoušel jsi Adidasky tretry nebo teďka ty nový nějaký? Ne, ne, neskoušel jsem to. Mě vyhovuje ten Jasný, Nike. Necháme to tak. Vlastně po mistrovství světa se zvrátil a ještě závodíš, nebo závodil jsi, ale jak vlastně cítíš únavu po takovém vrcholu, kdy zběžel fakt jako tři vynikající půlky a vrátíš se i docela z nadmořské výšky, z teplých krajin a vlastně asi z tebe všechno i spadne, taková ta nervozita předsezóní nebo sezóní. Tak jak probíhá, nebo jak cítíš tu únavu teďka? Tak když jsem přijel, tak jsem byl v únavě celkem dost, tak první týden. To jsem ani vlastně nevěděl, jestli poběžím tu 15 na republice na 22 nebo ne. Ale ta únava tam byla velká. A třeba teďka po těch skoro třech týdnech, tak se cítím dobře. Nepoznám to na sobě. Nicméně teďka na tom táboře, tak se to ještě asi projevilo. Z té vejšky dolů, tři týdny potom, tři rychlé závody. Bylo toho dost, no. Jak třeba budeš plánovat svoje příští závody v příští sezóně, protože v mužské kategorii je asi potřeba běhat jako celou tu sezónu, že jo? A jezdit na několik vrcholů, tak budeš se na to nějak speciálně připravovat, nebo jak se díváš na tuhle stránku ještě věci? Tak budu se speciálně připravovat na to, abych zaběhl limity. To je vždycky potřeba na začátku, že jo, sezóny, ale pak musíš vlastně tu formu držet, že jo? No, tak no, vždycky se snažíme s trenérem vyladit na ten určitý cíl, což je třeba to mistrovství světa nebo mistrovství Evropy, ale to bylo teďka v těch mládežnických, kde ten limit byl pro mě s mojima výkonem celkem nízko. Běžitelný, řekněme. Ano, ale teďka ty v těch dospělých, tak to už bude něco jiného. Tam už ty limity jsou drsný, takže to prostě musím zaběhnout ten limit, takže už se budu připravovat víc na ten level a pak budu doladěvat, pokud se to povede, tak pak budu doladěvat na ten hlavní cíl. Jsi typ závodníka, co běhá rád zepředu, nebo máš radši taktické závody? Tak já se radši spíš vyvezu zezadu. Nejsi typ, co by to úplně odtah? No, to spíš ne. A jako bojíš se toho, nebo prostě to nepotřebuješ, víš, že ti stačí závodit takhle prostě z balíku? Nebojím se toho, ale lépe se mi běží, když běžím za někým. No. A máš radši, když je to jako hodně rychle rozběhlý, nebo spíš jako se pořád zrychluje, je to spíš takový jako taktický? Mám radši, když se to pořád zrychluje. Jo. Ale teďka... A tak na tom světě to bylo... Na tom světě to bylo trošku jiný. Jsem zvědavý, co nám předvedeš v té mužské kategorii, protože to bude asi trošku změna. Ale asi se nemáš čeho bát. Tak já se toho nebojím. Já se fakt se těším na ty závody, kde budu třeba na startovním v poli časem mezi posledníma. Protože to mě vždy namotivuje a vyhecuje k tomu, abych Jasný. Prostě přeběhl ty závodníky přede mnou, co mají lepší čas. A k tomu si udělal dobrý čas. No. Co kromě atletiky máš tak ve svém životě? Vím, že rybaříš. No, to máš už, rybářský lístek, ale... To už teďka, minulý rok jsem ho ještě měl. Byla pytlačka. Ne, ne, měl jsem rybářský lístek, ale letos jsem se ho nezařídil. A nechodil jsem vůbec. On se musí prodlužovat, nebo jak to je? To se musí kupovat jakoby na další rok. Takže letos jsem vůbec nechodil, nebyl na to čas. A jiné zájmy, tak
jsem rád s přítelkyní někde venku nebo cestuji s ní. A pak škola. Teďka mi zase začne škola. Teďka přes ten covid to bylo takový prostě domová, no. A pak rád odpočívám, no. Prostě, že si sednu, kouknu nějaký filmík, seriál. To mám taky rád. Není potřeba být furt někde, že jo? Jo, přesně tak. Jakou disciplínu bys dělal, kdybys nedělal běhy? Co by tě lákalo? Lákalo? Nebo co se ti líbí za jiné disciplíny? Hodně se mi líbí tyčka. Mm-hmm. To mi přijde takový hodně pěkná disciplína. No. Nebo by se z té výšky padat z 6 metrů? No, to nevím. Upřímně se celkem bojím výšek, ale chtěl bych to, jakoby zažít ten pocit s tou tyčkou. No. Mm-hmm. A ještě poslední otázka, co před závodem tě namotivuje, nebo máš nějaké moto, co si třeba říkáš? Upřímně si nic neříkám. Jak se pozbuzuješ, když jdeš na start nebo na rozcvičku před závodem? Říkám si v hlavě, že prostě dneska to bude dobrý, jo? Že to zaběhnu dobře, že se toho nesmím bát, že prostě poběžím, buď poběžím dobře, nebo poběžím a na konci vytuhnu, nezaběhnu moc. Ale prostě tak, no, že se toho nesmím bát. Ani jakoby moc nervózní nejsem předtím, protože když si prostě v hlavě řeknu, prostě poběžím na to, na co mám. Tak prostě běžím a nějak to dopadne. Jasný. Kubo, díky moc, že jsi udělal čas. Tohle byl oběžník. Já myslím, že jsme spolu nemluvili naposled, nebo doufám, a určitě si tě ještě někdy pozvem, protože předpokládám, že výkony budou dál výborné a bude se to zlepšovat. Takže moc díky. No, tak já děkuji za pozvání a těším se na příště. Zdravíme teda fanoušky oběžníku a běhy dráhu.